Ukončete prosím nástup, dveře se zavírají. Příští stanice Opatov. Ukončete prosím výstup a nástup, dveře se zavírají. Příští stanice Chodov. Ukončete prosím výstup a nástup, dveře se zavírají. Příští stanice Rostily. Ukončete prosím výstup a nástup, dveře se zavírají. Příští stanice Kačerov. Přestup na linii S a další vlakové spoje. Ukončete prosím výstup a nástup, dveře se zavírají. Příští stanice Budějovická. Budějovická. Ukončete prosím výstup a nástup, dveře se zavírají. Příští stanice Pankrác. Pankrác.
Ukončete prosím výstup a nástup. Dveře se zavírají. Příští stanice Pražského povstání. Ukončete prosím výstup a nástup. Dveře se zavírají. Příští stanice Vyšehrad. Vyšehrad. Vystupujte vpravo ve směru jízdy. Ukončete prosím výstup a nástup. Dveře se zavírají. Příští stanice IP Pavlova. Ukončete prosím výstup a nástup. Dveře se zavírají. Příští stanice Muzeum. Přestup na linku A. Muzeum. Přestupní stanice. Ukončete prosím výstup a nástup. Dveře se zavírají. Příští stanice Hlavní nádraží. Přestup na linky S a další vlakové spoje. Hlavní nádraží. Vystupujte vpravo ve směru jízdy. Ukončete prosím výstup a nástup. Dveře se zavírají. Příští stanice Florence. Přestup na linku B. Florence. Přestupní stanice.
Ukončete prosím výstup a nástup. Dveře se zavírají. Příští stanice Vltavská. Přestup na linky S a další vlakové spoje. Vltavská. Ukončete prosím výstup a nástup. Dveře se zavírají. Příští stanice nádraží Holešovice. Přestup na linky S a další vlakové spoje. Nádraží Holešovice. Ukončete prosím výstup a nástup. Dveře se zavírají. Příští stanice Kobylisy. Kobylisy. Ukončete prosím výstup a nástup. Dveře se zavírají. Příští stanice Ládví. Ládví. Ukončete prosím výstup a nástup. Dveře se zavírají. Příští stanice Střížkov. Střížkov. Vystupujte napravo ve směru jízdy. Ukončete prosím výstup a nástup. Dveře se zavírají. Příští stanice Prosek. Vystupujte vpravo ve směru jízdy.
Ukončete prosím výstup a nástup. Dveře se zavírají. Příští stanice Letňany. Prosíme, vystupte. Terminal station. Please exit the train.